po letech psaní krimi příběhů je často posunout dál. Doteď si byl tím, kdo pátrá. Detektivem. Ale co když se ocitneš na druhé straně? Přežiješ jako rukojmí. A budeš dobrý svědek? Je to hra na život a na smrt, takže pozor na falešné stopy. Kostky jsou vrženy. Ahoj, máme tu druhou část příběhu o Colleen Stan, která 19. května 1977 stopovala na cestě za kamarádkou, aby ji překvapila k narozeninám. Zastavilo jí auto, ve kterém seděli Janice a Cameron Hookerovi se svou malou dcerou. Colleen se tahle sympatická rodinka na první pohled zalíbila a tak bez obav nastoupila do auta. Netušila však, že právě udělala nejhorší rozhodnutí svého života. Hookerovi totiž nebyli obyčejná, spokojená rodinka, jak se mohlo na první pohled zdát. Od samého začátku měli v hlavě děsivý plán. Colleen se měla stát jejich vězněm. Byla jimi unesena a po dlouhých 7 let držená v zajetí. Zavřená v dřevěné bedně, vystavená krutému zacházení a psychickému i fyzickému mučení. Všechno to trvalo až do chvíle, kdy se Janice, Cameronova manželka, rozhodla jednat. Nakonec po poradě s pastorem sebrala odvahu a společně s Colleen od Camerona utekla. Po 7 letech byla Colleen konečně znovu svobodná a právě tady navazujeme na část příběhu, kde jsme minule skončili. 10. srpna 1984, tedy ráno poté, co se Janice s Colleen poradili s tím pastorem, odvezla Janice Colleen na autobusové nádraží, odkud se měla vrátit domů. Než Colleen nastoupila do autobusu, zavolala Cameronovi. Do telefonu mu řekla, že odchází, že ví o všech jeho lžích a že už se ho nebojí. Řekla mu, že nad ní už nemá žádnou moc. Podle Colleenina vyprávění Cameron nejprve zůstal zcela sticha a pak se rozplakal. 11. srpna 1984 dorazila Colleen konečně domů. Byla opět svobodná. Doma jí v naprostém šoku přivítala šťastná a dojatá rodina. Po tolika letech, kdy oni neměli žádné zprávy, ji konečně drželi v náručí. V dalších dnech se jim pokusila aspoň částečně vyprávět, čím si během těch 7 let prošla. Bylo to ale těžké, jak pro ní, tak pro všechny kolem. Její rodina poslouchala v naprostém šoku. Nedokázali si představit, že by někdo mohl něco takového přežít. Co bylo ale ještě snad více neuvěřitelné, bylo to, že Colleen se přesto všechno rozhodla, že nepůjde na policii a nepodá trestní oznámení. Janice ji totiž přemluvila, aby to nedělala. Prosila ji, aby nic nehlásila, aby celou věc nechala být. Věděla, že pokud by Colleen na policii šla, skončil by ve vězení nejen Cameron, ale i ona sama. A jejich 2 malé dcery by zůstaly úplně samy. To Janice za žádnou cenu nechtěla dopustit. Colleen se nakonec nechala přesvědčit a Janice jí slíbila, že všechno napraví, že se postará o to, aby Cameron přestal ubližovat a Colleen výměnou přislíbila, že na policii nepůjde. Její rodina s tím ale nesouhlasila. Snažili se jí přemluvit, aby všechno oznámila, aby toho člověka zastavili a aby už nikdy nikomu dalšímu neublížil. Colleen ale odmítala. Cítila se zmatená, vyčerpaná a možná i vděčná za to, že jí Janice nakonec pomohla a tak svůj slib dodržela. Rodina i přesto všechno nešla na policii místo ní. Možná chtěli její rozhodnutí respektovat a báli se, že pokud by na policii šli, mohli by oni zase přijít. Colleen se potom všem, co prožila, snažila vrátit do běžného života. Nastěhovala se k otci a brzy si našla práci. Začala pracovat jako uklízečka v nemocnici. Vypadalo to, že se dokázala znovu postavit na vlastní nohy. Na první pohled působila klidně, nevypadala rozrušeně, neměla žádné třeba panické ataky a dokonce se zdálo, že se do běžného rytmu života dostala překvapivě rychle. Možná to ale bylo jen zdání. Možná to, co viděli ostatní, byla jen maska. Způsob, jak přežít.
Ve skutečnosti Colleen dál bojovala se vzpomínkami, které ji pronásledovaly. Hrůzy, kterými si prošla, se jí znovu a znovu vracely. Ale naučila se s nimi žít. A i když bolest nezmizela, snažila se, jak jen mohla, aby její život vypadal zase aspoň trochu tak, jako před únosem. Colleen si však během těch let vytvořila s rodinou svých únosců tak silné pouto, že s nimi ani po útoku nedokázala hned přerušit kontakt. S Janice si často volali a psali dopisy. A dokonce i s Cameronem několikrát mluvila po telefonu. Byla na něm závislá skrze takzvanou traumatickou vazbu, hluboké pouto, které se vytváří mezi obětí a jejím násilníkem. Vzniká tehdy, když se násilí střídá s obdobími laskavosti a falešné péče. 7 let žila v naprosté izolaci jen s Cameronem, Janice a jejich dětmi. Dlouho byli jediní lidé, s nimiž mohla mluvit. Byla psychicky i fyzicky zlomená a neustále vystavená hrozbám a trestům. A zároveň jí Cameron občas projevil i zdánlivou laskavost. Postupně tak začala vnímat svého únosce nejen jako zdroj strachu, ale i jako někoho, kdo jí umožňuje přežít. Strach, manipulace a krátké chvíle, kdy se Cameron choval mile, se v ní postupně jaksi smísily do jediného pocitu. Pocitu, že ho bohužel potřebuje. Byla uvězněná nejen fyzicky, ale i psychicky. Dne 19. září 1984 napsala Colleen v jednom z dopisů, že Janice i Cameronovi odpouští všechno, co jí udělali. Trvalo ale ještě nějakou dobu, než se jí podařilo skutečně se od nich vzdálit a veškerou komunikaci s nimi definitivně ukončit. Janice od Camerona utekla spolu s dcerami ke svým rodičům. Byla vyděšená, ale poprvé po letech měla pocit, že může znovu dýchat. Jenže klid netrval dlouho. Cameron se jí brzy začal ozývat. Prosil ji, aby se vrátila a sliboval, že se změní. Tvrdil, že začne chodit na terapie, že na sobě bude pracovat, že všechno napraví, jen aby je získal zpět. Janice nakonec podlehla a vrátila se k němu. Cameron s ní skutečně začal chodit do kostela a nějaký čas i na terapii. Vypadalo to, že se možná opravdu snaží změnit. Jenže to netrvalo dlouho. Po pár týdnech prohlásil, že mu Bůh už odpustil a se vším skončil. V Cameronovi navíc začal růst strach, že ho Colleen udá. S Janice se proto postupně začaly zbavovat věcí, které by jej mohly usvědčit. Ničili ty jeho vyrobené dřevěné boxy, pomůcky a materiály. Ne všechno ale zmizelo. Uběhlo přibližně 6 týdnů od chvíle, kdy Colleen utekla a Cameron už znovu začal mluvit o tom, že by chtěl novou otrokyni. Pro Janice to byla poslední kapka. Nedokázala si představit, že by to všechno mělo začít znovu. Že by měla znovu procházet tím, co zažívala posledních 7 let. Myšlenka, že by měla být opět součástí únosu a mučení jiné ženy, ji naprosto paralyzovala. Začala mít strach, že ztratí nejen rozum, ale i své děti. Trápily jí úzkosti, nemohla spát ani jíst. Fyzicky i psychicky se zhroutila. A tak se rozhodla, že to tentokrát ukončí na dobro. Vzala děti a vrátila se zpátky ke svým rodičům. Tentokrát s pevným rozhodnutím, že se ke Cameronovi už nikdy nevrátí. Jenže jí to nedalo. Dne 1. listopadu 1984 se rozhodla navštívit ho v mobilním domku, kde s ním před odchodem žila. Chtěla zjistit, jestli se zbavil všeho, co souviselo s únosem a držením Colleen. Marně doufala, že Cameron všechno zničil a že se opravdu snaží začít žít nový život. Jenže tomu tak samozřejmě nebylo. Janice znovu zachvátil strach, tentokrát silnější než kdy dřív. Opět měla obrovské obavy z toho, co všechno by mohl Cameron ještě udělat a především opět bála se o své dcery. A v tu chvíli jí skutečně došlo, že už takhle dál žít prostě nemůže. A tak se rozhodla udělat krok, který navždy změnil život. Opět vyhledala pastora Franka Debneyho, duchovního, který už v minulosti naslouchal a snažil se jí pomoct. Tentokrát mu ale řekla úplně všechno. Od Colleenina únosu až po vraždu jiné mladé ženy. Pastor byl v šoku z toho, co slyšel.
Viděl, že tohle už nemůže zůstat jen mezi nimi a proto Janice důrazně řekl, aby okamžitě kontaktovala policii a všechno nahlásila. Jenže ona to nedokázala. Strach z Camerona byl pořád silnější. Bála se, že ji najde, že jí nikdo neuvěří, nebo že by mohla přijít o své děti. A tak to byl nakonec právě pastor Dabney, kdo s jejím svolením kontaktoval policii za ni. Oznámení přijal poručík Jerry D. Brown z policejního oddělení v Red Bluffu. Okamžitě na místo vyslal jiného detektiva, aby Janice co nejrychleji podala oficiální výpověď. A tomu posléze poprvé vypověděla podobnosti o únosu Colleen Sten, tak, jak je známe. Jenže to nebylo všechno, co měla na srdci. Se slzami v očích se mu svěřila, že její manžel spáchal ještě jeden únos. A to už v lednu 1976. Tedy ještě předtím, než unesl Colleen. Tenkrát ale nešlo jen o únos. Janice přiznala, že její manžel tehdy zabil mladou ženu Mary Elizabeth Marlis Spanhake. Teď se přesuňme do 31. ledna roku 2000. 33letá Jodie Foster, mladá svobodná matka, se svou 3letou dcerkou Hanou přestěhovala do města Chico v Kalifornii. Do stejného Chica, odkud několik let předtím záhadně zmizela Marlis Spanhake. Nový domov našli na Permac Road v útulném bytě číslo 14 v komplexu Walnut Garden Apartments. A zpočátku se to místo zdálo být ideální. Budova působila klidně, okolí bylo příjemné a Jodie měla pocit, že konečně našla bezpečné prostředí pro nový začátek, pro klidný život se svou malou dcerkou. Jenže už po několika dnech v bytě začala cítit něco zvláštního. Atmosféra byla těžká, skoro tísnivá a z bytu se šířil takový podivný, těžko popsatelný zápach. Snažila se to přejít. Říkala si, že si prostě musí zvyknout. Ale ten nepříjemný pocit se stále zhoršoval. Brzy se začala všímat i podivných drobností. První zvláštnost se týkala růžových botiček její dcery Hany. Jodie je vždycky ukládala do botníku hned vedle dveří, ale jednoho dne tam nebyly. Prohledala předsíň, chodbu, nakonec celý byt, až ji nakonec našla v ložnici, položené přesně uprostřed postele. Na místě, kam by je sama nikdy nedala. Zeptala se Hany, jestli si s nimi nehrála, ale holčička jen zavrtěla hlavou a tvrdila, že se botiček vůbec nedotkla. Jenže od té chvíle se to začalo opakovat. Ať botičky nechala kdekoliv, vždycky se pak záhadně objevily v ložnici na posteli, kam je nikdo nedal. A nebyly to jen boty. Jedno ráno si Jodie všimla, že slánka a pepřenka stojí na samém okraji stolu, i když si byla jistá, že je tam takhle nikdo nepoložil. A pak přišly sny. Zvláštní, děsivé a neskutečně živé. Tak skutečné, že se nedali rozeznat od reality. Jodie v nich viděla místa, tváře a události, které nikdy v životě nezažila a neviděla. Jako by si vzpomínala na něco, co se jí nestalo. V jednom ze snů se jí zdálo o mladé dívce, která kráčí ulicí v Chicu. U silnice zastavilo modré auto, ve kterém seděli muž a žena. Nabídli dívce svezení. Jodie sledovala, jak dívka nastupuje. A pak se obraz úplně změnil. Muž se náhle objevil za dívkou a přiložil jí něco k ústům. A v tu chvíli sen vždy skončil. Další sen byl ale ještě horší. Jodie viděla mladou dívku s tmavohnědými vlasy v suterénu neznámého domu. Stál tam s ní muž a Jodie sledovala, jak její nahé tělo zavěšuje za ruce ke stropu. Muž vypadal, jako by mu to přinášelo uspokojení. Jeho chování se stupňovalo. Osahával tu dívku, byl bičem a nakonec ji střelil do břicha a poté jí přeřízl hrdlo. Ve snu pak Jodie viděla, jak muž sundává dívce z ruky zlaté hodinky. Naklonil se k ní
a ukousl jí prsní bradavku. Oba tyto předměty, hodinky, kousek těla i pramínek vlasů, uložil do malé dřevěné krabičky. Poté odešel po schodech nahoru, kde na pohovce seděla jeho žena. Plakala a kolébala se sem a tam. Muž jí chladně řekl, aby šla dolů a podívala se, co ji čeká, pokud ho někdy přestane poslouchat. Žena poslechla, sešla po schodech a dole, kde dívka stále visela, začala čistit její tělo. Nakonec dvojice tělo sundala, zabalila ho do světle modré deky a naložila do kufru malého modrého auta zaparkovaného před domem. Pak odjeli. Jody ve snu viděla, jak projíždějí městem, najíždějí na dálnici Highway 44 a po chvíli odbočují na polní cestu se značkou A17. Tam zastavili. Muž vzal lopatu, vykopal mělký hrob, kam společně tělo přenesli a pohřbili. A právě v ten okamžik se Jody probudila. Byly to šílené noční můry, které Jody dříve neměla. Až teď, v apartmá 14, to začalo a tyhle sny se jí neustále vracely a dost ji děsily. Jody o sobě začala pochybovat, přemýšlela, jestli se prostě úplně nezbláznila. A zvláštní věci se ale nezačaly dít jen jí. Všimla si jich i malá Hana. Jednoho dne se uprostřed hry doma najednou usmála a zavolala ahoj. Jody se jí zeptala, koho zdraví, a Hana odpověděla tu holku, co je v mém pokoji. Jenže v pokoji samozřejmě nikdo nebyl. Hana této dívce říkala my Liz. Byla pro něj jako kamarádka, která za nimi chodila na návštěvu do bytu. Hana nechápala, že Liz není skutečná a v pokoji s ní doopravdy nikdo není. Hana Liz dokonce i nakreslila. Viděla ji jako živou a tak to pro ní bylo snadné. Pro ní byla Liz prostě jako skutečná. Později v dospělosti to popsala v jednom z rozhovorů. Situace ale postupně přestávala být nevinná. Jednoho večera, když se Jody s Hanou vrátili domů, našli byt v naprosto podivném stavu. V zadním pokoji bylo na zemi telefonní sluchátko a kolem něj smotaná šňůra. Takovým divným způsobem. Bylo to sluchátko od telefonu, který visel na stěně v přední místnosti, takže nedávalo smysl, že se ocitlo na tom úplně odlehlém místě na druhé straně bytu. A pak tu byly Haniny plyšáci, které Hana s Jody našly naházené na jednu hromadu. Na vršku téhle hromady ležel plyšák Ernie ze seriálu Sezame, otevři se a kolem jeho krku byla uvázaná šňůrka. A vypadal, jako by byl oběšený. To už bylo na Jody příliš. Popadla dcerku a utekli z bytu. V zápětí zavolala policii, která sice vše sepsala, ale příběh zněl natolik neuvěřitelně, že se jí žádné skutečné pomoci nedostalo. Celé to vyvrcholilo v únoru roku 2000. Jedné noci Jody probudil hlasitý zvuk. Když vstala, zjistila, že běží televize, i když si byla jistá, že ji před spaním vypnula. Dvířka kuchyněské linky se samovolně otevírala a zavírala. Sporák se sám zapnul a plyšák Ernie začal vydávat zvuky, přestože na něj nikdo nesáhl. Byl to takový ten plyšák, co po zmáčknutí na určitém místě prostě vydává zvuky. A Jody spanikařila, vytáhla z té hračky baterie a schovala ji do skříně. Jenže, ano, krátce na to se zvuk ozval znovu i bez baterií. K tomu všemu se ještě sami od sebe rozsvítily všechny světla v bytě. Jody už to nevydržela. Popadla Hanu a utíkala za správkyní komplexu, která bydlela hned ve vedlejším bytě. Když se obě ženy vrátily do Jody na bytu, aby se správkyně podívala na tu děsivou scénu, tedy otevírající se skříňky, světla, podivné zvuky, obě v hrůze vykřikly a z bytu znovu utekly. Krátce po této nepříjemné události se Jody od jiného souseda dozvěděla šokující informaci. V bytě číslo 14, kde teď žili ona a její dcera, kde se bydlela žena, která v roce 1976 beze stopy zmizela a od té doby ji nikdo nikdy neviděl.
Později se i Jody dozvěděla, že tou dívkou z apartmánu 14 byla právě Mary Elizabeth Spanhake, které říkali Marlis. Byla to tedy dívka, o které se Janice zmínila u výslechu. Dívka, kterou její manžel Cameron unesl a zavraždil. Mary Elizabeth Spanhake, přezdívaná Marlis, se narodila 20. nebo 26. června 1956 v Clevelandu v Ohiu jako jedno ze 7 dětí Ernesta a Dorothy. Měla 2 bratry, Ernesta juniora a Michaela, a 2 sestry, Dorotheu a Martu. Jména zbývajících sourozenců nejsou veřejně známá. Nicméně nejstarší byla její o 3 roky starší sestra Marta. Marta později o své sestře Marlis řekla, že to byla krásná, přátelská a společenská dívka, která se zajímala o sochařství a hudbu. V roce 1975 se Marlis seznámila s mužem jménem John Barut, se kterým tehdy pracovala. Pocházel z Kalifornie a byl o 6 let starší než ona. Její matka ho popsala jako výtržníka a rodina z něj nadšená rozhodně nebyla, jenže Marlis byla zamilovaná. Navzdory nesouhlasu rodiny ve vztahu pokračovala a brzy se z nich stal pár. V prosinci téhož roku plánoval John návrat do Kalifornie, aby tam začal studovat na Chico State University a Marlis nabídl, aby jela s ním. Ona souhlasila. Podle sestry Marty bylo Marlisiným snem stát se herečkou a z plánovaného stěhování do Kalifornie měla velkou radost. Byla to pro něj velká životní změna a brala to jako životní příležitost. Po příjezdu se Marlis a John nastěhovali do bytového komplexu Walnut Garden Apartments na Parmack Road 125 ve městě Chico v Kalifornii, kde John nastoupil na univerzitu. Marlis si hned začala hledat práci. Netrvalo dlouho a našla si brigádu jako modelka v tamním fotoateliéru. V sobotu 31. ledna 1976 šli Marlis a John na bleší trh v Eagles Hall na rohu východní 20., 19. a Mulberry Street. Tam se ale pohádali. Rozhořčená Marlis se po hádce rozhodla, že zpátky domů půjde sama pěšky. John ji naposledy viděl kolem 4. odpoledne, jak kráčí po Mangrove Avenue směrem od tržiště. Když se Marlis ani po 2 dnech nevrátila domů, John 2. února 1976 kontaktoval policii a nahlásil její zmizení. Policistům řekl, že z bytu nic nezmizelo. Oblečení bylo na svém místě, stejně jako kufry i zubní kartáček, takže se nedomníval, že by od něj po hádce Marlis prostě jen odešla. Upřímně působí zvláštně, že její zmizení nahlásil až po 2 dnech. Některé zdroje sice uvádějí, že ji začal hledat už 31. ledna, ale většina dokumentů i článků se shoduje. Oficiální hlášení proběhlo až 2. února. Policie Johna důkladně vyslýchala a považovala ho za hlavního podezřelého, protože byl Marlisiným přítelem a zároveň posledním člověkem, který viděl živou. Pravděpodobně se na něj zaměřili i ještě víc právě kvůli té 2denní prodlevě, než její zmizení vůbec nahlásil, což mnozí absolutně nechápou. Takže já se vůbec nedivím. Během výslechů se navíc ukázalo, že jejich vztah už delší dobu nefungoval. Několik známých uvedlo, že Marlis byla ze vztahu unavená a chtěla se s Johnem rozejít. Sama o tom psala i své sestře Martě v dopisech. Svěřovala se, že se jí v Kalifornii nelíbí, že to tam není takové, jak si to představovala. Marta věřila, že Marlis s Johnem procházeli vážnou krizí a že Marlis v Chicu neměla nikoho, komu by se mohla svěřit. V jednom z dopisů dokonce napsala, že se chce vrátit v dubnu 1976 a po návratu začít studovat vysokou školu. Její matka, která žila v Clevelandu, navíc policii řekla, že John měl v minulosti blízko k drogové scéně, i když on sám tvrdil, že tomu tak nebylo. A pak to byl ještě jeden zvláštní moment. Když byl detektiv u Johna doma, zazvonil telefon. John ho zvedl, ale na druhém konci bylo úplné ticho. Volající na druhé straně nic neříkal a pak jen zavěsil.
John vyšetřovatelům řekl, že takové tiché hovory dostává od Marlisy na zmizení dost často. Policie pak Johna požádala o test na detektoru lži a on souhlasil a úspěšně jim prošel. Policie ho posléze vyloučila jako podezřelého. Marlisiny příbuzní po zjištění, že se pohřešuje, přiletěli z Ohája do Kalifornie, aby ji hledali. Nikdo z nich nevěřil, že by odešla dobrovolně. Nikdy předtím to neudělala. A nevybrala si žádné peníze ze svého účtu a netrpěla depresemi ani ničím jiným, co by k tak impulzivnímu jednání mohlo vést. A protože Marlis žila v Chicu teprve 2 měsíce, policie neměla téměř nikoho dalšího, kromě Johna, koho by vyslechla. Rozsáhlé pátrání v okolí Eagles Hall, kde byla naposledy viděna, nepřineslo žádné výsledky. Policie vyslechla i řadu prodejců z bližšího trhu, ale nikdo si nevšiml ničeho podezřelého. Pátrání po Marlis se brzy rozšířilo po celé zemi. Do případu se zapojila i FBI, po celé Americe se rozesílaly letáky s její fotografií a rodina se najala soukromého detektiva a dokonce i médium. Přesto se nepodařilo najít žádnou stopu. Rok po zmizení Marlis, tedy v roce 1977, se pátrání úplně zastavilo. Policie případ označila za odložený, protože nepřicházely žádné nové informace. To se změnilo 7. listopadu 1984, tedy 8 let po jejím zmizení. Detektiv Al Shamblin z policejního oddělení v Red Bluffu dostal od svého nadřízeného, poručíka Jerryho D. Browna, pokyn, aby se okamžitě vydal do kostela Church of the Nazarene ve městě Red Bluff v Kalifornii. Důvodem bylo znepokojivé hlášení, které přišlo právě z tamní farnosti. Když detektiv Shamblin do kostela dorazil, uviděl pastora Dabneyho, který seděl po boku nějaké ženy. Na první pohled bylo jasné, že je velmi rozrušená. Byla to Janice. Jak již víme, nakonec se odhodlala a přiznala všechno, co ji už roky tížilo. Vypověděla, že její manžel Cameron unesl a roky věznil Colleen Stan a podrobně vylíčila všechny detaily kolem tohoto případu. Jenže, jak jsme si řekli, nebylo to všechno. Stejně jako předtím pastorovi i detektivovi prozradila, že v roce 1976 její manžel ve městě Chico unesl mladou ženu, kterou později zabil. Jmenovala se Marlis Spanhake. Řekla, že zjistila celé její jméno, když viděla její řidičský průkaz. Janice vysvětlila, že se rozhodla promluvit, protože se Camerona bála. Přiznala, že v sobě celé roky nosila obrovský pocit viny za to, co se stalo a už to prostě nedokázala dál nést. Detektiv Shamblin si však uvědomil, že některé informace, které Janice sděluje, by mohly být usvědčující i pro ně samotnou a taky přečetl její práva, tedy Miranda Rights. Janice pak prohlásila, že už dál nebude vypovídat bez právníka. Shamblin proto kontaktoval státní zastupitelství a vysvětlil jim celou situaci. Po krátké poradě státní zástupce rozhodl, že Janice bude udělena imunita výměnou za její plnou spolupráci. A pak začala vyprávět, jak to celé tenkrát bylo. Dne 31. ledna 1976 jeli Janice a Cameron na výlet do města Chico. Krátce po 4. hodině odpoledne zahlédli, jak po ulici Mangrove Avenue kráčí mladá žena. Marlis. Cameron kolem ní nejprve několikrát pomalu projel svým Dodge Coltem a Janice ihned pochopila, co se chystá. Z výrazu svého manžela poznala, že má v úmyslu dívku unést. Krátce na to Cameron u dívky zastavil a nabídl jí svezení. Protože s ním v autě seděla i Janice, Marlis necítila potřebu mít strach. Působil jako běžný pár. A tak nastoupila. Během jízdy se jí Cameron začal vyptávat, odkud pochází, kam má namířeno a snažil se z ní vytáhnout co nejvíc informací. Podle Janice tyto otázky nebyly náhodné. Cameron záměrně hledal ženu bez pevných vazeb ve městě, po které by se hned tak někdo nezháněl. Marlis tak pro něj byla dokonalou obětí, jelikož
V Chicu v podstatě nikoho kromě Johna neznala. Auto pak zastavilo na křižovatce poblíž bytu, kde Marlies bydlela, a když se chystala vystoupit, Cameron ji chytil za zápěstí. Přiložil jí nůž ke krku a vtáhl ji zpět do auta. Poté jí na hlavu nasadil onen headbox. Stejnou těžkou dřevěnou bednu, kterou později používal i na Colleen. Marlies okamžitě ztratila pojem o prostoru. Najednou byla tma a mnohem větší ticho, protože tlumící výstelka uvnitř bedny pohltila jak zvuky zevnitř, tak ještě i sílu každého jejího výkřiku. A tak nikdo kolem nemohl slyšet její volání o pomoc. Poté se vydali po dálnici Highway 99 asi 40 mil, tedy zhruba 64 kilometrů na sever do svého domu na Oak Street v Red Bluffu. Ještě předtím se ale zastavili u Jolly Cove na Antelope Boulevard, kde si úplně v pohodě objednali jídlo. Ano, v autě měli unesenou dívku a přesto se zastavili pro občerstvení. A tohle byl podle Janice Cameronův úplně první únos. A takhle se při něm choval. Tohle opět poukazuje na to, jak byl Cameron chladný a zvrácený člověk, naprosto bez svědomí. Když dorazili domů, zajeli do garáže, Cameron vystoupil, zavřel vrata a šel dovnitř domu. Podle Janice Marlies plakala, třásla se a prosila, aby ji pustili. Janice se jí prý snažila uklidnit a ujišťovala ji, že všechno bude v pořádku, a pak na chvíli odešla do domu. Když se po pár minutách vrátila, uviděla Marlies stát u auta, jakoby vedle auta v garáži. Byla dezorientovaná a omámená. Headbox už na sobě neměla. Janice v tu chvíli ucítila silný zápach éteru a zeptala se Camerona, co udělal. Odpověděl jí, že nastříkal startovací kapalinu, éter, na hadr a přiložil ho Marlies k ústům, aby ji omámil. Což je mimochodem další věc, která dost odpovídá tomu, co se zdálo, že některá posléze bydlela v bytě číslo 14. No poté Marlies odnesl dolů do sklepa. Janice prý zůstala nahoře v domě. A ve sklepě Cameron Marlies zavěsil na háky připevněné ke stropním trámům. Dívka křičela o pomoc a prosila, aby ji pustil. Cameron ji začal mučit, ale co opravdu nesnášel, byl právě křik. Snažil se Marlies umlčet, ale nic nepomáhalo. Rozhodl se tedy k drastickému kroku. Z knih, které četl, se dozvěděl, že pokud člověku přeřízne hlasivky, nebude už nikdy schopný křičet. A přesně to měl tedy v plánu. A jestli si vzpomínáte, přesně tím to vyhrožoval i Colleen. Když ji unesl a ona ze začátku křičela, vyhrožoval jí tím, že jí přeřízne hlasivky, aby už nikdy nemohla křičet. Navíc dodal, že v tom má praxi, jelikož už to udělal. No a v té době tedy Cameron mluvil právě o Marlies, když Colleen tvrdil, že má s tím přeříznutím hlasivek zkušenosti. Colleen měla z Camerona obrovský strach a uvěřila mu, že by byl něčeho takového opravdu schopný. Proto raději opravdu stichla, což muselo vyžadovat neskutečnou sílu vzhledem k tomu, že ji u toho bičoval. Ale Marlies křičet nepřestala. Cameron jej tedy odnesl do koupelny a přinutil Janice, aby mu pomohla. Když odmítla, vyhrožoval jí, že dopadne stejně jako Marlies, pokud neuposlechne. Janice tedy pod nátlakem výhružek nakonec souhlasila. Klekla si k té dívce na podlahu a držela jí zápěstí, zatímco Cameron začal řezat po straně krku, aby se dostal k hlasivkám. Jenže samozřejmě vůbec nevěděl, co dělá. Marlies tak začala silně krvácet a když to Cameron uviděl, tak úplně spanikařil. Zvedl ji a odnesl zpět do sklepa. Tam ji znovu zavěsil na háky a sexuálně napadl. Marlies, která už nemohla mluvit, se snažila něco vyjádřit. Cameron jí pak dovolil napsat pár slov. Marlies na kus papíru načmárala jméno a telefonní číslo svého přítele a napsala, že mu může zavolat kvůli výkupnému, pokud ji nechá jít. Cameron to ale odmítl.
Místo toho ji několikrát střelil do břicha vzduchovou pistolí a nakonec ji uškrtil. Následně ji takhle nechal viset ve sklepě. Je to prostě neskutečně hrozné. Cameron je opravdu stělesněním zla. Opravdu. Když se dolů Janice později vrátila, našla tam Marlies mrtvou. Cameron jí nařídil, aby přinesla deku, do které tělo zabalili. Společně ji pak odnesli do auta, aby ji mohli odvést a pohřbít. Bylo 1. února 1976 kolem 2 hodiny ráno. Jeli směrem na Reading. Potom východně po dálnici Highway 44 k národnímu parku Lesson Volcanic. Cameron tam zastavil na odlehlé polní cestě. Venku ten den sněžilo. Janice vzpomínala, jak se museli tenkrát brodit sněhem a zem byla kluská. Cameron pak na místě vykopal asi 90 cm hlubokou jámu, do které společně Marlies uložili. Poté na odlehlém tábořišti spálili její oblečení a osobní věci. Jedinou věc, kterou si Cameron nechal, byly její hodinky, které však byly později zničeny. Celé to od únosu přes mučení až po vraždu trvalo přibližně 12 hodin. Janice na závěr své výpovědi uvedla, že potom všem ležela celé týdny v posteli. Bylo jí fyzicky i psychicky zle. Nedokázala jíst, spát ani fungovat. Vyšetřovatelům řekla všechno, co si pamatovala. Jak o Marlies, tak o únosu Colleen Stan. A policisté byli její výpovědí pochopitelně naprosto otřeseni. Detektiv Al Shambin se poté spojil s policií v Chicu a informoval je o Janicině přiznání. Dobře však věděl, že aby mohli Camerona obvinit z vraždy Marlies, budou potřebovat Janicinu plnou spolupráci, protože neměli tělo oběti ani žádné přímé důkazy. V případě Colleen Stan to bylo jiné. Oběť byla naživu a mohla svědčit, což dávalo šanci v jejím případě Camerona usvědčit úplně bez problému, nebo to se tak aspoň zprvu zdálo. V případě Marlies to ale tak jednoduché nebylo. Vyšetřovatelé se tak společně s Janice vydali na několik výprav do oblasti národního parku Lesson Volcanic, kde podle její výpovědi měli s Cameronem tělo Marlies zakopat. Detektiv Shamblin chtěl, aby jim Janice ukázala přesné místo, kam tehdy s Cameronem jeli. Společně projížděli východně od Readingu po dálnicích Highway 44 a 299, zastavovali na všech vedlejších cestách a snažili se najít cokoliv, co by Janice poznala. Jenže okolí parku je rozsáhlé, pusté a plné odlehlých míst, kde by se tělo dalo snadno ukrýt. Navíc, jak Janice uvedla, v tu noc hustě sněžilo a s Cameronem jeli za tmy, což jejich šance na nalezení místa značně snižovalo. Policie s ní absolvovala několik cest, ale dané místo se jim dodnes nepodařilo najít. Státní zastupitelství nakonec rozhodlo, že v případě Marlies nemají dostatek důkazů, aby mohli Camerona obvinit z její vraždy. Nebyl nalezen žádný fyzický důkaz, tedy žádné otisky, ostatky, žádná krev, prostě žádné biologické stopy, nic. Policie měla pouze Janicinu výpověď, která se sice shodovala s některými známými fakty, ale sama o sobě by před soudem podle nich nestačila. Žalobci se obávali, že pokud by případ předložili před soud a prohráli by, už by ho nemohli nikdy znovu otevřít, protože by to znamenalo porušení zásady double jeopardy, tedy zákazu opakovaného stíhání za stejný čin. Raději tedy případ ponechali jako nevyřešený a odložený a prostě Camerona neobvinili, aby bylo možné to udělat v budoucnu, kdyby se objevily nové důkazy. Detektiv Al Shamblin později uvedl, že vyšetřování vraždy Marlies pro něj i celý tým bylo nejdůležitější. Ale bez dalších důkazů prostě neměli šanci uspět. Proto se rozhodli zaměřit na případ únosu Colleen Stan. Bylo jasné, že Cameron musí skončit za mřížemi a pokud to zatím nešlo kvůli Marlies,
Bylo potřeba to dokázat aspoň kvůli Colleen. Od útěku Colleen Stan uplynuly už 3 měsíce a ona stále nic nenahlásila. Teď, když policie znala pravdu díky vypovědi Janice, bylo jasné, že musí Colleen navštívit osobně a vyslechnout ji. Ona už předem věděla, že se na ní policisté chystají obrátit. Detektiv Al Shamblin a jeho tým je kontaktovali, aby domluvili termín výslechu. A tak 12. listopadu 1984 Shamblin odletěl do Riverside, kde se měl s Colleen konečně setkat tváří v tvář. Během výslechu Colleen policii popsala všechny detaily svého únosu. Roky věznění, sexuálního zneužívání, smlouvu o otroctví i každodenní teror, pod kterým žila celých 7 let. Na rozdíl od Janice, která se při výslechu rozplakala a začala hyperventilovat, Colleen působila naprosto klidně, bez emocí, jako by všechno líčila s odstupem. Když se jí policisté zeptali, proč po svém útěku nešla na policii, vysvětlila, že jí o to Janice výslovně požádala. A dodala, že to nedělá kvůli pomstě, ale jen proto, aby se nic podobného už nikdy nestalo nikomu dalšímu. Dne 18. listopadu 1984 byl Cameron konečně zatčen a převezen do věznice v Tehama County. Přestože byl obviněn z mimořádně brutálních zločinů, šlo o 31letého muže bez jakéhokoliv záznamu v trestním rejstříku. Po předběžném slyšení soudce Dennis E. Murray rozhodl, že Cameron bude postaven před soud. Čelil mimořádně závažné obžalobě. Únosu se zbraní, 3 případům nezákonného věznění, 7 případům znásilnění, 2 obviněním z únosu za účelem sexuálního zneužití, 1 případu obvinění ze sodomie, vynuceného orálního styku a penetrace cizím předmětem. Navzdory tomu všemu, co proti němu policisté měli, Cameron při předběžném slyšení uvedl, že se cítí být nevinný. Soud mu stanovil kauci ve výši $500 000 a jeho případ se mezitím stal jedním z nejsledovanějších kalifornských procesů 80. let. Když se o celé věci dozvěděla média, rozpoutalo to doslova šílenství. Do tisku se dostaly informace o dívce držené v dřevěné bedně a město Red Bluff se během pár dnů zaplnilo reportéry a televizními štáby. Brzy se o případu začalo mluvit jako o případu dívky v bedně, tedy Girl in the Box. Někdy také jako o případu sexuální otrokyně. Místní obyvatelé byli v naprostém šoku. Mnozí Colleen znali, vídali ji chodit po městě, běhat po čtvrti, nakupovat, pomáhat na zahradě nebo hlídat děti svých věznitelů. Dokonce měla na krátký čas i práci mimo dům. Nedokázali pochopit, jak mohla být obětí únosu, když se zdálo, že se mohla úplně volně pohybovat. No a rodiče Camerona, otec Harold a matka Lorena podali rozhovor hned krátce poté, co byl jejich syn obviněn a uvedli, že jsou v naprostém šoku a že pokud jsou všechny informace, které vypluly na povrch, pravdivé, cítí se naprosto zdrcení kvůli tomu, co Colleen musela prožít. Harold Camerona popsal jako úžasného syna, se kterým nikdy neměli žádné problémy. Prý byl hodný, tichý a pracovitý chlapec. Nikdo z jeho okolí si prostě nedokázal představit, že by byl něčeho takového vůbec schopný. V říjnu 1985 začalo hlavní líčení v případu Colleen Stan. Už od počátku bylo jasné, že půjde o mimořádně komplikovaný případ. Jedním z hlavních problémů bylo, že Colleen po svém útěku hned nešla na policii. Žalobci tušili, že právě to bude obhajoba používat proti ní a přesvědčit porotu, že i přes tuto skutečnost byla Colleen skutečně obětí, nebude jednoduché. Také důkazů nebylo tolik, jak se zpočátku zdálo. Cameron mnoho z nich zničil ještě před domovní prohlídkou, ale policii se přesto podařilo zabavit zhruba 100 předmětů, které její výpověď potvrzovaly. Nejzásadnějším nálezem byla vodní postel. Pod jejímž podstavcem byla ukrytá dřevěná bedna, ve které Colleen roky věznil. Policie našla dokonce i ten samotný headbox, tu těžkou bednu, kterou musela Colleen nosit na hlavě.
Odpovídala přesně popisu, který Colleen poskytla, a to do posledního detailu. Byla uzamykatelná, velmi těžká, vycpaná látkou, aby tlumila zvuk, a téměř se v ní nedalo dýchat. Když byla později předložena porotě, v soudní síni zavládlo naprosté ticho. Všichni o něm měli. Nikdo nechápal, jak mohla tahle žena v něčem takovém přežít celé hodiny, dny a dokonce i týdny. Dalším důležitým důkazem byla samotná smlouva o otroctví, kterou musela Colleen podepsat. Originál Cameron sice spálil, ale jeho posedlost dokumentováním všeho, co dělal, se mu nakonec stala osudnou. Policie našla diapozitiv s fotografií smlouvy ukrytý v knize, na kterou zapomněl. Objevily se i další fotografie zachycující Colleen i Janice v situacích, kdy byly spoutané, mučené a zavěšené na tyháky. Colleen u soudu sama detailně popsala, jak ji Cameron unesl pod pohrůžkou nožem a následně roky věznil. Pro žalobce svědčila i Janice, která přiznala, že mu s únosem i vězněním pomáhala, protože jí Cameron tvrdil, že pokud ne, skončí stejně. A později říkal, že pokud ho nebude poslouchat na slovo, skončí v pekle. Také uvedla, že jí Cameron řekl, že pokud nebude spolupracovat, začne znovu mučit ji samotnou, tak jako to dělal v minulosti. Janice popsala, že už před únosem Colleen ji Cameron dělal to stejné, co jí. Proces se ale pochopitelně zaměřil výhradně na Colleen. Soud se prostě nijak nezabýval Janice ani případem Marlis. Žalobci se sice původně snažili Marlisino zmizení a její vraždu do toho případu nějak jakoby zahrnout, aby ukázali, že Cameron měl ustálený vzorec chování, na takzvaný modus operandi, ale soud to nepovolil. Jakékoliv informace o Marlis byly z procesu vyloučeny s odůvodněním, že by působily příliš předsudečně a mohly by ovlivnit porotu. U soudu vystoupily také dcery Camerona a Janice, kterým tehdy bylo 9 a 7 let. Poznali Colleen na fotografii, jen s tím, že pro ně to byla Kay. Dívky uvedly, že jim rodiče řekli, že Kay odjela domů a od té doby ji neviděli. Popsali, že v domě byla zamčená koupelna, kam nesměli, a právě tam byla Colleen v noci zavíraná, když nebyla pod tou postelí. Mladší dívka si navíc u soudu vzpomněla, že na pozemku viděla otvor vedoucí jakoby do podzemí, kde měla být Colleen vlastně údajně krátce držena, dokud to tam nezaplavila voda. Dále u soudu svědčili pochopitelně i odborníci. Lékař, který Colleen vyšetřil po jejím propuštění, popsal její zubožený fyzický i psychický stav. Psychiatr pak vysvětlil, jak Cameron dokázal Colleen úplně zlomit. Popisoval, že používal kombinaci fyzického násilí, izolace, manipulace a psychického nátlaku. Metod známých z literatury o sadomasochismu. Podle něj šlo o účinnou formu psychického lámání, psychického úplného zlomení člověka, při níž oběť postupně přestává klást odpor a stává se na pachateli závislou. Dodal také, že oběti podobných zločinů často potřebují roky, než se dokážou svým únoscům postavit nebo o tom, co prožili, vůbec otevřeně mluvit. Cameron se rozhodl vypovídat ve svůj prospěch. Přiznal, že Colleen unesl a držel ji v bedně, ale tvrdil, že to všechno probíhalo s jejím souhlasem. Řekl, že ji pouštěl ven, dovolil jí pracovat a stýkat se s rodinou a že zůstávala, protože ho milovala. Jako jeden z důkazů samozřejmě použil ten jeden dopis, co mu napsala. Přiznal, že jí lhal o existenci té organizace, The Company, ale tvrdil, že jí později řekl, že její smlouvu vykoupil. Obhajoba předvedla i psychiatra Donalda Landeho, který měl podpořit tvrzení, že Colleen nebyla skutečně donucena k tomu všemu. Tvrdil, že kdyby byla roky zavřená v bedně a spoutaná, měla by vážné poškození svalů a kostí a nic takového podle něj neměla. Dodal také, že nebylo racionální, aby dospělá žena věřila v existenci tajné otrokářské sítě. Podle něj u Camerona zůstala proto, že se do něj a jeho dětí zamilovala. Landy také uvedl, že Cameron Colleen nutil provádět takzvaná pozornostní cvičení,
kdy musela na jeho povel okamžitě reagovat a přirovnal to k výcviku rekrutů u námořní pěchoty. Soudce Knight se ho na to zeptal přímo. Zda opravdu považuje to, čím Colleen prošla, za totéž, co vojenský výcvik. Tato výměna se později stala součástí Cameronova odvolání, protože obhajoba tvrdila, že soudce projevil předpojatost vůči obhajobě a snažil se jejich znalce zesměšnit. Colleenu soudu opakovala, že jí Cameron v podstatě vymyl mozek. Sama už nedokázala rozeznat, co je skutečné a co není. Neustále žila ve strachu, nejen o svůj život, ale především o život své rodiny. Cameron jí opakovaně tvrdil, že ji sleduje tajná organizace, The Company, a pokud by se pokusila utéct, její rodinu by zabili. Co se týče jejich telefonátů, potom, co od něj odešla, Colleen přiznala, že na něm byla po těch letech psychicky závislá. 7 let prakticky nepřišla do kontaktu s nikým jiným a její vnímání reality bylo úplně pokřivené. Upřímně si myslím, že je naprosto pochopitelné, jak se v některých situacích zachovala. Byla dezorientovaná, vystrašená a potom všem, co s ní Cameron dělal, nedokázala racionálně posoudit, co je pravda a co lež. A hlavně nechtěla riskovat, kam až by byl Cameron schopný zajít, kdyby se mu postavila. A tomu se já osobně prostě vůbec nedivím. A to, že Colleen po svém útěku ještě nějakou dobu udržovala kontakt s Janice a Cameronem, vypovídá o tom, v jak špatném psychickém stavu tehdy byla. Nedokázala ještě normálně fungovat. Pořád byla do jisté míry závislá na těch 2 lidech, kteří je roky ovládali. Celý proces trval 6 dlouhých týdnů. Porota nakonec uznala Camerona vinným z většiny obvinění. Vlastně jen v jednom bodě, u 7. případu znásilnění, se porota nedokázala shodnout. V listopadu 1985 zazněl rozsudek. Soudce prohlásil: považuji Camerona Hookera za pravděpodobně nejnebezpečnějšího psychopata, s jakým jsem se kdy setkal. Myslím, že pro ženy budete hrozbou, dokud budete naživu. Dám vám tedy tolik, kolik mi zákon dovoluje. Cameron tedy dostal 104 let vězení, 25 let za únos, dalších 10 let za použití zbraně a 69 let za všechny sexuální zločiny. Po vynesení rozsudku byl převezen do věznice Vacaville v Kalifornii, kde se provádí lékařské a psychologické posudky. Později byl přemístěn do věznice Folsom. Jeho obhájce se proti rozsudku okamžitě odvolal, ale odvolací soud Kalifornie v březnu 1988 odvolání zamítl. V jedné reportáži asi tak v roce 2003 zaznělo, že Cameron je ve vězeňském pracovním programu, ve kterém vyniká. Prý má skvělé praktické schopnosti v oborech jako truhlařina, mechanika, elektroinstalace, svařování kovů a podobně. Jde tedy o znalosti, které mu tehdy umožnily vyrábět nástroje na věznění a mučení své oběti. No ale v té reportáži bylo uvedeno, že se mu vede prostě výborně, že se mu vede dobře, takže by mohl být propuštěn předčasně. Naštěstí se tak ale dosud nestalo. A to i přesto, že už několikrát stanul před komisí pro podmínečné propuštění, ale žádost mu byla pokaždé zamítnuta. Ale asi bych mohla zmínit, že po vypuknutí pandemie covidu v roce 2020 došlo v Kalifornii ke změnám zákonů, které umožnily přezkum trestů u některých dlouhodobě vězněných osob. I Cameron se tak nečekaně dostal na seznam těch, u nichž bylo možné rozhodnout o předčasném přezkoumání. Okresní prokurátor Matthew Rogers okamžitě reagoval a spolu s dalšími představiteli policie poslal dopisy kalifornskému ministerstvu nápravných zařízení, v nichž žádal, aby byl Cameron vyšetřen a označen jako sexuálně násilný predátor. Ministerstvo jejich žádosti vyhovělo a v roce 2021 byl Cameron převeden z věznice do státní psychiatrické léčebny,
kde zůstává dodnes. Takže ten jeden oheň byl uhašen, zažehnán, ale z právního hlediska jde zatím o předběžné umístění, dokud soud definitivně nepotvrdí, že Cameron skutečně naplňuje definici SVP, tedy definici sexuálně násilného predátora. Právě tato soudní řízení se ale už několikrát odkládala, nejprve z října 2023 na březen 2024, pak na srpen 2024 a nakonec na přelom let 2024 a 2025. Nevím, jak je tomu teď, ale co tak vím, tak Cameron je nadále za mřížemi. Pokud soud jeho klasifikaci potvrdí, zůstane v psychiatrické léčebně na neurčito. Každé 2 roky bude ale jeho případ a jeho psychický stav znovu přezkoumáván a pokud lékaři i soud dojdou k závěru, že už nepředstavuje nebezpečí, teoreticky může být propuštěn. V praxi to ale trvá velmi dlouho. Většina osob s touto klasifikací zůstává v léčebnách 10 až 20 let, často prostě úplně do konce života. Cameronovi je mimochodem k roku 2025 72 let. Janice, která dnes znovu používá své původní příjmení, Lashley, získala v roce 1984 imunitu výměnou za spolupráci s policií a za výpověď proti Cameronovi. Díky tomu nebyla nikdy obžalovaná a od té doby žije na svobodě. Drží se ale velmi stranou veřejnosti. Víte, opravdu je těžké ji soudit, protože když jsem se dozvěděla o té vraždě, tak se vůbec nedivím, že tak dlouho čekala, než šla na tu policii, protože ona věděla, že její manžel je schopný je zabít. Nemyslím si, že bychom jí měli cokoliv vyčítat. Podle dostupných záznamů je od roku 1998 registrovanou sociální pracovnicí a dříve působila také v jedné organizaci na oddělení duševního zdraví okresu Colusa. Její jméno se objevuje i v oficiálních dokumentech okresní rady. Článek v periodiku Chico News and Review uvádí, že udržuje přátelské vztahy s policií v Red Bluffu, ale jakýkoliv mediální zájem o svou osobu odmítá. O jejich 2 dcerách, které u soudu vypovídaly jako 9letá a 7letá, nejsou veřejně dostupné žádné ověřené informace. Zdá se, že se záměrně vyhýbají pozornosti médií a média jejich totožnost kvůli ochraně soukromí nezveřejňují, což je pochopitelně dobře. No, po skončení procesu se Colleen Stan snažila znovu najít klid a vybudovat si nový život, ale můžu vám říct, že ho nenašla. Nicméně díky kalifornskému programu pro oběti trestných činů získala finanční podporu ve výši asi $20,000, která jí pomohla znovu začít. Později podala civilní žalobu proti Cameronovi a od jeho pojišťovny získala dalších $150,000 jako odškodnění. Postupně se vrátila ke studiu a vystudovala účetnictví. Usadila se v severní Kalifornii, kde pracovala jako sekretářka. Přestože se o jejím příběhu psaly knihy, vznikaly dokumenty i filmy, Colleen sama se držela spíše v ústraní. Občas vystoupila v pořadech o obětech únosů, aby pomohla ostatním, kteří si prošli podobným traumatem, ale jinak nic moc. 7 let strávených v zajetí se však na jejím zdraví výrazně podepsalo. Trpí chronickými bolestmi zad, poškozením zubů a následky dlouhého věznění v dřevěné Brně. Nedokáže dlouho sedět bez opory a po mnoho let měla strach vycházet sama ven nebo být mezi lidmi. Byla jí diagnostikovaná posttraumatická stresová porucha a po letech, kdy dostávala jen 1 jídlo denně, má sklony k přejídání. Dnes ve věku 67 let pravidelně chodí do kostela, studuje Bibli a věnuje se pomoci jiným. Dobrovolničí na krizové lince, kde pomáhá lidem, kteří zažili nebo stále zažívají domácí násilí a sexuální zneužívání. Snaží se jim předat naději, že i po těch nejtemnějších věcech je možné znovu začít žít. V osobním životě to ale neměla jednoduché. Byla několikrát vdaná i rozvedená. Podle dostupných informací prošla 4 manželstvími a má 1 dceru. Danielle Antolinu Rodriguez.
Danielle se bohužel několikrát dostala do konfliktu se zákonem. V roce 2003, kdy bylo teprve 17 let, se zapletla do loupeže, která skončila vraždou 41leté Sandry Lynn Metz z města Round Mountain v Kalifornii. Sandra byla zastřelena ve svém domě a vyšetřování později odhalilo, že za útokem stála skupina mladistvých, mezi nimiž byla i Danielle. Ačkoliv to nebyla ona, kdo vystřelil, soud ji označil za spolupachatelku vraždy, protože se na celém činu aktivně podílela. A bohužel tento případ by nevydal na samostatný příběh. To by bylo ultrakrátké, ale klidně mi v komentářích dejte vědět, pokud byste chtěli, abych to zpracovala, ale bylo by to asi tak na 10 až 15 minut. V říjnu 2004 uzavřela s prokuraturou dohodu o vině a trestu. Přiznala se k ozbrojené loupeži a výměnou za to se vyhnula obvinění na spoluúčasti na vraždě. Nakonec byla odsouzena k 10 letům vězení. Po všem, čím si Colleen v životě prošla, to pro ní muselo být neskutečně těžké. Protože podle toho, co jsem tak četla, tak její dcera byla tím nejbližším člověkem, kterého v životě měla, nebo stále je. Stále žije. Navíc, po propuštění z vězení kolem roku 2012 se Danielle znovu dostala do problému. V roce 2013 byla zatčena v Readingu poté, co ji policie zastavila kvůli chaotickému řízení. Při kontrole zjistili, že je stále v té podmínce za tu ozbrojenou loupež a že má u sebe metamfetamin a skleněnou dýmku. Danielle tehdy čelila 3 obviněním s tím souvisejících a hrozilo jí až 7 let vězení. Při jednom z jednání s ní byla v soudní síni přítomná i její matka, Colleen, která ji přišla podpořit. Jenže nedohledala jsem žádné záznamy o tom, jak tento konkrétní případ a proces, jak to prostě dopadlo. Není jasné, zda byla pravomocně odsouzena a zda znovu nastoupila do vězení, ale pokud byste to někdo zjistili, tak budu moc ráda, pokud mi ty informace napíšete dolů do komentářů. No ale z toho, jak se její život vyvíjel, je zřejmé, že ani po všech těch letech neměla Colleen cestu životem jednoduchou. Osud jí nadělil mnoho zkoušek. Ale Colleen i přesto všechno dokázala zůstat silná a pomáhá ostatním, kteří se ocitli v podobném temném kruhu. No a co se týče Jodie Foster a její dcery Hany, které kdysi žily v apartmánu číslo 14, tak po měsících neklidu a opakujících se snech se Jodie v roce 2008 rozhodla znovu obrátit na policii. Tehdy už věděla, že dívkou, která v bytě číslo 14 kdysi žila a zmizela beze stopy, byla Marlis Spanhake. Policii popsala, že v bytě zažívala nevysvětlitelné jevy a že se jí neustále zdály tytéž sny. A to i poté, co se s dcerou odstěhovala. Ve snech se opakoval obraz mladé dívky, páru a místa, které připomínalo hrob. Když Jodie zavolala na policii v Red Bluffu, ukázalo se, že ve stejný den a přesně v tu dobu, kdy volala, policisté právě rozhodovali o znovu otevření případu. Byla to neuvěřitelná shoda okolností. Policie si s ní poté sjednala schůzku, kde Jodie popsala opakující se sen, ve kterém se objevovala silnice A17 a číslo 35,76. Vyšetřovatel Kevin Hale později potvrdil, že v oblasti, o které ve své dřívější výpovědi mluvila Janice, tedy severovýchodně od Red Bluffu, směrem k národnímu parku Lesen Volcanic, kde mělo být podle Janice na popisu tělo Marlis pohřbeno, skutečně existuje cesta A17. Zároveň uvedl, že číslo 35,76 je nejspíše vzdálenost. Tedy to číslo může být 35,76 mil. To téměř přesně odpovídá vzdálenosti mezi domem Janice a Camerona v Red Bluffu a místem, které policie považuje za pravděpodobnou oblast pohřbení
ostatků Marlis. Je to jen těžko uvěřitelné. Lze to možná dokonce označit za možnou ukázku toho, že skutečně existuje něco mezi nebem a zemí. Na základě těchto nových informací pak vyšetřovatelé zúžili pátrací oblast a případ Marlis Spanhake zůstal oficiálně otevřený, vedený jako nevyřešená vražda. Jody navíc uvedla, že o podobných paranormálních jevech slyšela i od dalších nájemníků z toho samého bytového komplexu. Někteří tvrdili, že se jim sami zapínali rádia, jiní viděli, jak se pohybují předměty. A několik dětí dokonce říkalo, že viděli zjevení mladé dívky. Judy věří, že její duch Marlis nebo nějaká její přeživší energie, jak si kontaktovala, aby mohla být jejím hlasem, aby byla konečně nalezena a našla klid. Dodnes se věří, že právě díky Jodyným informacím se vyšetřování posunulo blíž k pravdě a že snad jednou povede k nalezení ostatků Marlis, aby se i její příběh jednou konečně uzavřel. Dnes už od její vraždy uplynulo téměř 50 let a Marlisina sestra Marta se nikdy nesmířila s tím, že Cameron nebyl za smrt její sestry potrestán též. Je hrozné, že ani po tom všem, čím si Colleen prošla, je osud nijak nešetřil. A stejně hrozné je, že případ Marlis zůstává dodnes nevyřešený. Snad se ho jednou též povede uzavřít odsouzením pachatele. Ale aspoň, že monstrum jménem Cameron Hooker je za mřížemi a snad tam zůstane do konce svých dnů. Budu moc ráda, pokud mi dáte vědět, co si o celém případu myslíte a co konkrétně byste chtěli napsat k tomu, co se dělo v bytě číslo 14, kde pak bydlela Jody. Na mém kanálu najdete i další dost zajímavá videa, takže pokud chcete, mrkněte. A pokud neodebíráte krimi příběhy, tak to určitě napravte. A pokud vám videa na YouTube nestačí, tak zde je krátká ukázka toho, co vás čeká na mém Hero. Ahoj, vítám vás u dalšího krimi příběhu. Poměrně dlouho jsme se už společně nepodívali do českých luhů a hájů, tedy na nějaký domácí krimi případ. Nedávno jsem brouzdala pro inspiraci na internetu a ejhle, na stránce Interpolu, mezinárodní organizace, která propojuje policii ze 196 zemí a pomáhá jim sdílet informace a spolupracovat při dopadení zločinců, se mi s českou vlaječkou na profilové fotografii objevila osoba, o které jsem už dlouho neslyšela a na případ, který s ní souvisel, jsem už dávno zapomněla. A byla to chyba, protože se jedná o velice zajímavý příběh. Případ největší loupeže v dějinách České republiky. Už asi tušíte, o co půjde? Ano, dnes si projdeme všechno, co je známé o loupeži století, tedy o české loupeži století, tedy o krádeži více než 540 milionů korun z trezoru bezpečnostní agentury v prosinci 2007 a jejím pachateli Františku Procházkovi. Takže jdeme na to. Je podvečer 24. října 2025 a v přímořském městečku Prestatyn ve Walesu ve Velké Británii si čerstvě plnoletý Tristan Roberts do svého nově zakoupeného diktafonu Philips klidným hlasem nahrává zprávu. Říká: tady je Tristan Roberts. Dnes večer ze mě bude Alex a zabiju svoji mámu kladivem. A Tristan svůj plán dokonal. Tu noc svoji matku skutečně zabil. Pojďme se tedy společně podívat na příběh, který podle velšské policie zahrnoval týdny plánování, spoustu veřejných náznaků v online komunikaci a na sociálních sítích, rady vyžadované po AI chatbotech a který byl založený na hluboké misogynii. Takže nenávisti k ženám a taky na chuti vyzkoušet si násilí na někom blízkém. A ještě jedna věc. Teprve před pár dny, 7.5. znovu začalo hlasování v anketě Podcast roku. A pokud by se vám chtělo hlasovat pro mě, pro krimi příběhy,
Budu vám opravdu moc vděčná. Největší radost mi samozřejmě udělá, pokud mě ve formuláři umístíte úplně do první kolonky, ale budu nesmírně ráda za cokoliv. Nezapomeňte pak hlas potvrdit v mailu, ať se počítá. Díky za to, že se díváte až do konce. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u příštího příběhu, ať už dnes na Hero Hero, nebo zase příští týden tady na YouTube.